Takže dobrý den všem, díky moc, že jste přišli. Vítá nás na první debatě o fenoménu Mama Taxi. Já bych tady rád představil pana docenta Vojtíška, který je na takové částice, který nám velmi pomáhá s osvětou této problematiky. Já řeknu jenom pár věd, jak jsme se na toto téma dostali. A vlastně proč jsem tady já za projekt Čistou stopou Prahu. Magistra hlavního města Prahy, stejně jako jiná města na západě, si uvědomili, že dopravu už nelze řešit pouze předáváním kruhů silnic a stavěním nových dálnic, a tak dále, ale že je potřeba tu dopravu řešit jako celek. Že je třeba řešit, jak dopravit lidi z bodu A do bodu B, a ne jenom jak řešit, jak dostat do centra více aut. A jednou z věcí je samozřejmě výstavba infrastruktury pro šetrnou dopravu, ale to se neobejde bez osvěty veřejnosti. Veřejnost byla po desítky let vystavovaná různým reklamním kampaním automobilek a vlastně dostali jsme do stádia, že auto už není nějaký výraz luxusu, ale je to vlastně běžná věc, kterou má každý a bude si to, že to je něco jako mít doma ledničku, že se naše životy bez toho neobejdou. A spousta lidí už zapomněla s tím, jak dostali řidičák, zapomněli, že existují jiné druhy dopravy, které mohou být pro ně i lepší. Takže my se jim právě chceme snažit ukázat, jak na vývoji té šetrné dopravy, to znamená pěší chůze, cyklistika, MHD, případně propagovat nové zdroje pro automobily, ale chceme taky poukázat na ty negativa, o kterých se tady po desítky let vůbec nemluvilo a která tu jsou. To, že se o nich nemluví, neznamená, že nejsou, že nám zkresují život. Automobilismus jako takový nebo auto je doprava, která na přepravní výkon je nejneefektivnější. Zabírá nejvíce prostoru v tom městě. Ve městě je prostor velmi cená komunita. Spotřebává nejvíc paliva. A tudíž taky produkuje nejvíce emisí, které nám ničí zdraví. Čistou stopou Prahou se letos zaměřilo právě na dopady té automobilové dopravy na naše zdraví. A jedním z důležitých témat je právě dovážení dětí do škol, to známé Mama Taxi. A tak jsme se chtěli na tuto problematiku podívat a zapůjčili jsme si přístroj od firmy Testo na měření prvních částic. A měřili jsme tady před vaší školou, a teda před jinými školy školami v Praze, a dnes jsme vám chtěli odprezentovat ty výsledky a potom víc i více o tomto fenoménu. Tímto bych předal slovo panu docentu Vojtíškovi. Ještě jsem zapomněl zmínit, že dále vystoupí Blanka Klimešová z Pražských matek, která nám zřejmě bezpečným cestách do škol. A měli jsme ještě přizvaného zástupce studentského hnutí, aby jsme dali prostory té mladší generaci Fridays for Future. Vy si znáte páteční stávky pro jejich budoucnost, pro klima. Bohužel se musela studentka umluvit, protože dostala úpal, můžek a sotletu. Tohle toho vedra, takže mám vyřídit, že i tohle jsou důsledky klimatické změny. A pojďme se o tom, co něco tématu posléze. Nyní předám slovo panu docentovi. Děkuji za to. Já se budu snažit tady mluvit i za klimatické změny, protože celým procesem spalování ve spalovacích motorech, to znamená od toho, kde vezmeme palivo, z jaké suroviny, jak to palivo připravíme, ten vlastní proces spalování, jaké to produkuje výfukové emise, jaké případně můžeme snížit, jaký dopad mají jednotlivé látky ve výfukových emisích na ovzduší, a pak tam jsou dvě cesty. Jedna jsou stabilní látky, které
nepoškodí vaše zdraví, ale přispívají ke klimatickým změnám. A druhá cesta je látky, které se v atmosféře rozloží relativně rychle, v řádu nějakých hodin až dní, ale než se rozloží, tak mohou napáchat značné škody. A otázka je na čem všem, ale za to nejdůležitější považuji lidské zdraví. Kolegy jsem občas nazývám ekoteroristé, já jim zase říkám, že to jsou benzínové hlavy, protože mají rádi ve svých autech motor, ani v autobusu bych takový výkon nepotřeboval. Já se budu snažit to vysvětlit nějak tak srozumitelně, protože Albert Einstein říkal, že ještě jste tomu neporozuměli, pokud nejste schopni to vysvětlit prvnímu člověku, kterého potkáte na ulici. Takže by tomu měli rozumět děti z mateřské školky. Takže se ptejte, pokud nevíte nebo chcete o něčem vědět víc. Jinak, abych ukázal, co děláme, tak hrajeme si s motory, případně s celými vozidly, a nejvýstižněji to ukázal jorský novinář, který řekl, že celý jezdíme auty sem a tam, abychom ukázali, že ježdění autem je špatné pro životní prostředí, ale my se spíše zaměřujeme na praktická vozidla. Toto je laboratoř Českého vysokého učení technického. Auto je na válcích, jede na jednom místě, kola se točí, motor je zatěžován. Tohle je zrovna auto na zemní plyn, měřili jsme částice. Někdo říkal, že spalováním zemního plynu žádné částice nevznikají. Tak ty žádné částice, které nevznikají, jsou tady nachytané na terčíku. A kromě toho děláme měření za provozu. Měřením za provozu se zabývám již 20 let a obdobnými přístroji, jako těmi, které jsem navrhl, byly odhaleny všechny kauzy. Poslední z nich Dieselgate, ale několik kauz bylo v posledních dvou dekádách ve Spojených státech s těžkými vozidly, s lehkými vozidly. Takže to je jenom ukázka. Samozřejmě nejenom automobily, velice podstatným rizikem je zahradní technika. Takový levný křovinořez, který koupíte za pár tisíc korun, dokáže vyprodukovat za minutu provozu stejně jako několik autobusů rizikových částic, takže je otázka, jestli potom nahrazovat naftový autobus elektrobusem, ale zároveň někoho nechat, aby stekal s křovinořezem. Zaměřili jsme se také na emise motocyklů a... Můžu dotaz k tomu křovinořezu? Ano. Pro mě je specifické, že tam bůh tak motor, takže z toho jde mnoha olejová. A jak vy odlišíte teda ty uhlíkové částice s navázanými karciogenními látkami od té mlhy? Nesměšujete tam náhodou nesprávné aerosoly s jinými? Ono, ne všechen olej. Zaprvé olej jako takový, když je rozprášený v malých kapiškách, tak rozhodně bych ho nepovažoval za něco, co je zdraví prospěšné anebo neutrální. Samotný motorový olej, když se podíváte na návod k jakémukoliv oleji, tak tam si přečtete, že to obsahuje sice škodlivé látky, obsahuje to kovy, obsahuje to karcinogenní uhlovodíky, ale není to tak, že ten olej se jenom rozpráší. Potom by barva toho kouře byla taková dubělá. To modré, modrošedé, co v kouři z dvoutaktního motoru vidíte, to jsou produkty neúplného spalování oleje. Takže na jedné straně máte olejovou mlhu, na druhé straně se ten olej spálí kompletně na celého dva. Pak máte celou škálu meziproduktů, organické látky, elementární uhlík, oxid uhelnatý, formaldehyd a tak dále a tak dále. Takže není to tak, že by to byla jenom olejová mlha. Navíc dost velký podíl na celkových částicích z dvoutaktního motoru má nespálené palivo.
tedy produkty nedokonalého spalování paliva, protože u většiny takových motorů je tam víc paliva než vzduchu, to znamená, nemůže dojít ke kompletnímu spálení paliva, takže vždycky vám něco zbyde. Takže nemyslím si, že míchám věci dokonale. No ale jak pak můžete porovnávat teda voltak motor s dieslem, který je v autobuse? Mně přijde, že se to bez nějaké hlubší separace a podrobnějšího měření nedá takhle špahem říct, kde je tam víc části. Vy počítáte jenom částice, jestli tomu dobře rozumím. Já zvažuju celkovou hmotu části, ale ten převis je takový, že kdybych vybral třeba elementární uhlík, tak to, co jsem řekl, bude platit taky. Já vám pak ukážu, co produkují současné elektrobusy. Na druhé straně se zabýváme i měřením emisí drážních vozidel. Mimochodem, naši studenti rádi rychlé a silné stroje, tak říkám, tak se sveste tady tím, to je 2000 konských sil, pak jezdí po Praze až 100 km rychlostí a nejrychlejší, nejsilnější stroje jsou kolejová vozidla a jezdí na elektřinu. Takže mluvíme-li o elektrickém pohonu, toto je doprava, kterou si může dovolit každý. Nejsou tam žádné baterie, do kterých jde kobalt a litium. Otázka je, kdo ho těží a za jakých podmínek. Elektřina je vyrobená v České republice. Koleje jsou většinou vyrobené v České republice, do které jsou pravy taky. Lokomotiva z plzeňské Škodovky. Tohle to jsou italské vlaky, to je známé Pendolino. Někdo se mě ptal, jak rychle jsem jel v Itálii, tak 300 km za hodinu, ale je to na železnici, ne na silnici. Tady uvnitř Pražského okruhu Berlina nabírá rychlost 146 km za hodinu. Je to to nejrychlejší svezení do centra Prahy, jaké můžete mít. Proč se vlastně těmi emisemi zabýváme? Je to proto, že je to na prvním místě v žebříčku příčin předčasného úmrtí ze všech faktorů, které se týkají životního prostředí. To jsou světové, evropské i národní statistiky. A je to čtvrtá a šestá nejčastější příčina předčasného úmrtí vůbec, je dechování znečištěného venkovního vzduší. Záleží, kdo vydal statistiky, pro jakou oblast platí pro toto čtvrté a šesté místo, ale platí to pro republiku, pro Evropu, platí to pro svět. Podle Evropské agentury pro životní prostředí je jsou částice ve venkovním vzduší zapříčiní téměř 500 000 předčasných úmrtí ročně. Společně s oxidy dusíku a troposférickým ozónem, to je ten, co se vytváří z oxidu dusíku, z organických látek. Oproti tomu statistiky dopravních nehod jsou asi 1/20, nějakých 26 000 v Evropě. Ty trendy, jak počtu obětí dopravních nehod, tak počtu předčasných úmrtí, důsledku částic jdou postupně dolů. Ta čísla se snižují, ale pořád se nesnižují dostatečně rychle. Studie Světové banky odhaduje, že v Evropě v důsledku znečištění venkovního ovzduší škody jsou odhadovány na 5% hrubého národního produktu. Takže z každé 1 000 Kč, které vydělám, vezmu 5%, čili 50 korun a takhle to zahodím a řeknu, to je prostě moje daň za to, že nemáme čisté vzduší.
No, můžu se zeptat, jaké nemoci způsobuje to znečištění? Je to jenom rakovina, nebo jsou tam i jiné nemoci? Já bych něco ještě o těch částicích řekl a pak řekl, co to všechno způsobuje. Co máme ve výfukových plynech? Co máme ve výfukových plynech? Vy jste na to odborní, nebo jste aerosole? No, tak jsou tam nějaké nespálené uhlovodíky, vysvětšníky usíků, které za mě jsou neškodné, protože se za pár dní zoxidují na vyšší stupeň a potom pohnojí zahrádky, že jo? Tak je tam kysličník uhličitý, trošku kysličník uhelnatého, ten se za chvíli taky rozloží. No a pak jsou tam ty částice všelijaké, no. Jak vy jste říkal, uhlíkové, ale i třeba rozkladené olej. Takže většina výfukových plynů je usík, ten jenom tak projde motorem, část usíku vytvoří oxid usnatý, čili NO. No a pak máme palivo. Většina paliv jsou uhlovodíková paliva od metanu, propanbutanu, nějaká jednodušší paliva, metanol, etanol, pak můžeme jít řadou, pak máme benzín, letecký petrolej, naftu a něco, co vypadá jako asfalt, taková ta černá hmota a na to jezdí lodní motory. Ten uhlík za ideálních podmínek zoxiduje na oxid uhličitý CO2 a vodík zoxiduje na vodu, čili H2O. Ale zřídka ten proces je ideální, takže místo CO2 nám vznikne o jeden kyslík méně CO, to je oxid uhelnatý. Ten se samozřejmě rozloží za pár dní v ovzduší, ale pokud než se rozloží, ho vdechnete, tak se vám naváže na červené krvinky, které roznášejí kyslík po těle a zůstává tam, protože má daleko větší takzvanou afinitu než oxid uhelnatý než kyslík. To znamená, kyslík se nedostává k důležitým orgánům a dochází k postupnému otupování smyslu, ztrátě schopnosti logicky myslet až po upadnutí do komatu a smrti. Pak máme různé organické látky, či uhlovodíky. Pokud to palivo nejenom, že se nespálí, ale dojde k jeho takzvané pyrolýze, to je něco jako vyrábění dřevěného uhlí, tak vznikne elementární uhlík. Elementární uhlík tvoří malé částečky sazí. Saze pod mikroskopem vypadají podobně jako sněhové vločky nebo takové kuchvalce sněhových vloček, mají velký aktivní povrch. Sami o sobě jenom dráždí sliznice v plicích, ale stejně tak, jako když si vezmete živočišné uhlí, aby ten aktivní uhlík nasorboval škodlivé organické látky, tak na ty uhlíkaté částice ve vzduchu jsou navázány různé škodlivé látky a většinou ještě v motoru se naváží vysoce karcinogenní látky právě na ty částice a to jsou ty látky navázané na částicích, které mají rakovinotvorný účinek. No, potom máme oxid usnatý. Ten se vytváří za vysokých teplot, takže je jedno, co spalujeme, stačí, když máme dostatečně vysoké teploty. A když dojde k poměrně rychlému ochlazení, tak on nám tam zůstane. Oxid usnatý nemohu říct, že by byl nějak jako neškodný. V atmosféře se oxiduje na oxid dusičitý, to je takový nahnědlý červenohnědý plyn. Takzvanou hydrolýzou, čili když ho smícháte s vodou nebo i vzdušnou vlhkostí, tak z něho mohou vznikat kyselina dusitá, případně kyselina dusičná. Proto vdechování NO2 u některých novějších motorů můžete cítit takový velice štiplavý zápach a to je NO2, které se vám na sliznici mění v kyselinu dusičnou a další látky. Většina oxidu dusíku nerozloží se v atmosféře,
z té atmosféry se dostává buď to ve formě kyselého deště, anebo ve formě nějaké soli, většinou dusičnanu amonného, který mimochodem je průmyslové hnojivo, jakmile se dostane na pole, ale než se na to pole dostane, tak jsou to částice v ovzduší, které zase mohou působit nějaké škody na vašem zdraví. Pak máme látky, které jsme si vyrobili. Třeba amoniak vyrábíme v redukčních katalyzátorech, případně v přícestních katalyzátorech u benzínových motorů. Pak máme formaldehyd, acetaldehyd, které vznikají spalováním buď to metanu, čili zemního plynu, nebo bioplynu, nebo nějakých alkoholových paliv. To je asi takto zásadní. Síru jsme odstranili z paliva, takže oxidy síry, kyselina sírová, alespoň u motorových paliv, alespoň v České republice, nejsou problém. Olovo jsme přestali přidávat do benzínu, emise CO jsme víceméně snížili, takže pár desítek sekund po startu benzínového motoru máte nějaké zdravotně rizikové koncentrace, anebo pokud pracujete se zahradní technikou, což jsou motory, které mají vysoce liberální limity a žádný limit třeba na částice. Pak máme skleníkové plyny, není to jenom CO2, je to i metán a je to také další oxid dusíku N2O. Ten se nepočítá do těch celkových oxidů dusíku NOx, protože je vysoce stabilní. Naopak je to skleníkový plyn. NVO je zdravý, neškodný, naopak vyvolává euforické účinky, takže se používá ne jako anestetikum, abyste necítili bolest, ale spíše, že vám to vlastně nevadí, že vám někdo trhá zub třeba. Abych uvedl emisní limity do širší perspektivy. Spalovací motory jsou nejčistší spalovací zařízení, co máme. Autobusový motor vybavený filtrem částic. Tohle to je zrovna výfuk lokomotivy na zemní plyn a stejně vypadá výfuk lokomotivy na naftu vybavený filtrem částic. Tak pokud přepočítám, nebo pokud vyjádřím částice u typického Euro 6 autobusu na kilometr jízdy, limit je něco kolem miligramu částic na kilometr, ale ve skutečnosti ty emise jsou často daleko nižší, než je limit. Takže to odpovídá vykouření jedné cigarety. A když se filtry částic poprvé montovaly na městské autobusy v New Yorku, tak výzkumníci sledovali, jezdili za autobusem a zjišťovali, co za ním zůstává. Když autobus odjel ze zastávky, tak tam zůstal takový obláček částic. A dlouho trvalo, než se vysvětlilo, co to je, a zjistilo se, že to je od toho, jak cestující, kteří čekali na autobus na té zastávce, kouřili cigaretu. Takže vykouřit cigaretu venku je totéž jako ujet jeden nebo několik kilometrů s moderním Euro 6 autobusem, co se týče částic. Limity emisní pro těžká vozidla jsou dané na kilowatt hodinu výkonu nebo na ujetý kilometr. Ta kilowatt hodina výkonu to je něco jako spotřebu elektrické energie, doma měříte v kilowatt hodinách. A pokud to přepočtu na metr krychlový spalin, tak pro stacionární zdroje jsou limity částic nějaké desetinásobky, a pro lokální topeniště dokonce nějaké 100 násobky. Oproti Euro 6 limitu pro těžká užitková vozidla, nákladní automobily a autobusy. Ale přesto jsou spalovací motory považovány za ze zdravotního hlediska největší riziko ovzduší většiny měst. Mají se nějaké výjimky. A neříkám venkov, kde jezdí málo auta, lidé tam tupí odpadky a zamůří celou vesnici. Mluvím o typických městech typu Praha, Brno, Pardubice a podobně. No a když spalujete odpadky, tak to je samozřejmě ještě víc.
Takže spálíte kilo odpadků a je to stejný částice, jako kdybyste novým autobusem přejeli Evropu tam a zpátky. No. Ty částice jsou zvláště škodlivé z několika důvodů. Jeden důvod je, že ty výfukové plyny jsou uvolněny uprostřed ulic. Elektrárny mají nějaký komín. A v blízkosti toho komína, kromě občas někdo na ten komín vyleze, buď to pověsit transparent, anebo spíše zkontrolovat něco, nebo ho natřít, tak kolem vršku toho komína nikdo není. A než se emise rozptýlí a dostanou dolů, tak jsou podstatným způsobem zředěné. Zatímco výfukové plyny, já můžu stát tady a tady metr kolem mě projede vozidlo, takže to jsou často metry nebo desítky metrů od mnoha lidí, kteří se v těch ulicích zdržují. Včetně osávek vozidel, které po těch silnicích jedou. Druhá věc je, co je to za částice. Nevím, jestli si někdo z vás dovede představit jednotku nanometr. Stovky nanometrů jsou vlnová délka viditelného světla. Nějaké nanometry, decený nanometr měří nějaké molekuly. Kdybych zvětšil lidský vlas, který má nějaké vyšší desítky mikrometrů, čili vyšší desítky tisíc nanometrů, aby byl tak od podlahy ke stropu, tak zrnka písku budou taky od podlahy ke stropu, ale částice z motorů budou něco od velikosti makového zrnka, po velikost hrášku, fazole, pecky od třešní, relativně velice malé. Tak malé, že nejsou okem vidět, protože jsou menší než vlnová délka viditelného světla. A pokud z vědeckých studií vezmu účinnost záchytu částic v plicích, tak malé částice a velké částice se mi zachytí tady nahoře. Takže když pracuju se dřevem a brousím dřevo, tak vysmrkám třeba velice jemné částice dubového dřeva. Pokud jsem na ulici, nevysmrkám nic. Proč? Protože tady se mi to neusadí. Ty malé částice putují, až doputují do plicní sklípků a tam se mi teprve usadí. A to je křivka pravděpodobnosti záchytu částice v plicních sklípcích. Nejvyšší pravděpodobnost kolem poloviny je zhruba někde nad 10 nanometry, čili setinou mikrometrů. Všimněte si, že velice často používáme logaritmická měřítka, kdy toto je desetinásobek tohoto, toto je desetinásobek tohoto, toto desetinásobek tohoto, takže toto je stonásobek tohoto. To je proto, že když chceme změřit něco o šířky lidského vlasu po průměr zeměkoule, tak abychom to nějakým způsobem mohli porovnávat. Typické rozložení velikostí částic naftového motoru je velký pík něco kolem 10 nanometrů, to jsou takzvané primární částice, a pak tam jsou zhluky těch částic, které jsou někde nějaké desítky, případně stovky nanometrů. Když ten motor těch částic produkuje hrozně moc, tak se začnou zhlukovat. Ten zhluk dojde velikostně někam sem a tam je začneme vidět. Takže motory, které produkují viditelný černý kouř, těch částic je tam tolik, že se zhluknou ve velké celky, asi jako kdybyste neměli sněhové močky, ale laviny, co padají ze střechy, a to už vidíte okem. No a velikostní distribuce částic, co jsme naměřili na Spořilově, ve 40 lokalitách, a je to poměrově. Celkový počet částic jsem vydělil, počet v každé velikostní kategorii jsem vydělil celkovým počtem,
všechno si to odpovídá, nejvíc částic kolem 10 nanometrů, nějaké větší, a přesně to odpovídá velikostní distribuci ve spalovacích motorech. Prošli jsme celý spořilo několikrát, z lokálních topeníž jsme na ulicích nenašli prakticky nic. Tady jsou ukázky změření. Tohle to je zrovna březen, kdy se ve Vilové čtvrti topilo a nejvíc částic je zrovna tady kolem dálnice, a tohle to je taková místní anomálie, ve které se třeba dostanu, souvisí to s tím, že ve výfukových plynech motorů nákladních vozidel se nastřádají poměrně škodlivé látky během pomalého pojíždění v koloně, a jakmile řidič dá plný plyn, aby rozjel kamion do kopce, když vyjíždí tady ten kopec a pak pokračuje směrem po D1 na Benešov, tak tady ty látky vylítají, a kromě toho, že jich je víc, tak rakovinotvorný potenciál jsou nějaké desetinásobky oproti běžným částicím. Co to způsobuje? Vehnutí částic samozřejmě dráždí mechanicky prudce, ale ty vlastní částice samozřejmě působí na dýchací ústrojí, to znamená, zvyšuje se riziko astmatu nebo se způsobí astma, zvyšuje se riziko nebo se způsobí rakovina plic. Rakovina plic je obtížně vyléčitelná. Kolega lékař mi říkal, že asi 90% jeho pacientů prostě bohužel se nedožije nějaké nápravy, ale tím, že ty částice pronikají buněčnou membránou do krevního oběhu, což je zvláštní vlastnost nanočástic, velké částice se tam nedostanou, ty si tělo nepustí, tak se mimo jiné zvyšuje riziko Alzheimerovy choroby, zvyšuje se riziko infarktu myokardu, tady je závislost vzdálenosti od frekventované silnice a relativní riziko oproti pacientům, kteří žijí víc než 200 metrů od silnice, relativní riziko infarktu. Všimněte si, tohleto to jsou takzvané chybové úsečky, a to naznačuje nějaký rozpor. Jsou to velice nepřesná čísla, tady bych řekl, že to třeba i není prokazatelné, ale několik desítek let výzkumů různých takových obtížně prokazatelných studií nakonec vypustilo to, že Světová zdravotnická organizace, stejně tak jako stát Kalifornie, prohlásili, že výfukové plyny nádorových motorů jsou karcinogen takzvaného prvního stupně, to znamená to nejvyšší riziko. A kromě toho dochází k poškození genetické informace, jak u mužů, tak u žen dochází k snížení kvality a množství spermií. U žen dochází k tomu, že pokud v těhotenství se je plod zasažen, mimochodem malé částice mohou pronikat přes membránu v placentě, to znamená, dostanou se i do krve ještě nenarozenému dítěte. A pokud tím nenarozeným dítě až tedy v další generaci, kdy žena, která byla ještě jako plod zasažena rizikovými látkami tím, že její matka vdechla, tak teprve až ona má děti, tak její děti mohou mít genetické poškození právě díky rakovinotvorným látkám částicích. Hovoří se o Alzheimerově chorobě, o poškození, nebo současným předmětem výzkumu je poškození mozku, protože malé částice dokážou pronikat i podél čichového nervu z nosu přímo do mozku. Co se týče negativních dopadů oxidu dusíku, je na to 11 000 stránková studie americké agentury pro životní prostředí. Ty rizika se velice zvýšily oproti všem předchozím odhadům, a
Kromě toho oxid dusičitý reaguje s takzvanými polyaromatickými uhlovodíky a nitroderiváty polyaromatických uhlovodíků, například 3-nitrobenzantron, zrovna tak jako 1,8-nitropiren, mimochodem 1-nitropiren, velice podobná látka se běžně nachází ve výfukových plynech, 3-nitrobenzantron tam byl nalezen taky, a to jsou dvě látky s nejvyšší mutagenitou, které lidstvo vůbec zná. To jsou zdravotně rizikové látky. Pak tady máme skleníkové plyny a celý skleníkový efekt. Takže slunce vyzařuje nějaký výkon, to záření, něco se odrazí zpátky do vesmíru, něco se pohltí v atmosféře, něco dopadne na Zem. Platí zákon zachování energie, to znamená, Země v rovnovážném stavu musí vyzářit do vesmíru stejně tolik energie, jako dostala od Slunce. A co se týče záření, tak proto platí Planckův zákon záření černého tělesa. A nejlépe se to dá vyjádřit tak, že když ohřejete na velmi vysokou teplotu, a je to jedno co, tak postupně to začne měnit spektrum vlnových délek. Teď všechno kolem nás vyzařuje v infračervené oblasti, takzvané tepelné záření. Jakmile to začnu zahřívat, když třeba vezmu kovový předmět a dám ho do plamene na plynovém sporáku doma, tak začnu vidět, že je to temně rudé, oranžové, žluté. Mám buncenů hořák, tak to je do běla, pak to je do ultrafialového spektra, pak se mi to většinou rozstaví. A Země tudíž přijímá viditelné světlo ze Slunce, ale vyzařuje tepelné záření. A skleníkové plyny, jako CO2, oxid dusičitý, metán, oxid dusný a mnohé další, pohlcují v infračerveném světle. Takže co se stane? Viditelné světlo prochází, ale tepelné záření část je pohlcována. To znamená, méně jde ven do vesmíru. No, to znamená, že Země se začne ohřívat. Tím, že se ohřeje, tak vzroste intenzita tepla, které vyzařuje, a nastaví se zase nějaká rovnováha. Takže tím, že máme skleníkové plyny v atmosféře, Země se musí ohřát, aby dokázala vyzařovat víc tepla do vesmíru, aby vyzářila zase tolik, kolik dostane od sluníčka. To je princip skleníkového efektu, to je princip zvyšování průměrné teploty způsobené přítomností skleníkových plynů v atmosféře. Ta přítomnost skleníkových plynů, historické záznamy ukazují, že CO2 mělo nějakou hodnotu a v posledních pár stoletích se začalo zvyšovat. Někdo namítne, ten uhlík, který je v Zemi, ten je z rostlin, to znamená, hodně CO2 muselo být kdysi dávno ve vzduchu. Ano, byl. No tak co, tak budeme mít víc CO2, Země to zvládne. Indiánští náčelníci říkali, jo, Země se jenom poklepe a bude dál. Pokud se nestarejte, starejte se o lidi. Rozvoj naší civilizace v posledních 10-20 tisících letech jakoby zázrakem je umístěn do doby, kdy klima je relativně stabilní. Je možné, že to spolu souvisí. Je možné, že intenzivní zemědělství, které dovolilo dělbu práce, bylo podmíněno stabilním klimatem. Je to možné. Pokud si to klima změníme, je otázka, kam se dostaneme. Je otázka, jaké nepěkné věci se budou dít. V historii tady byl ledovce,
I tady bylo moře. Je pouze otázka, jestli chceme zachovat podnebí, jaké na Zemi máme, nebo jestli chceme nějaké jiné a velice obtížně se dá předpovědět, jaké. Když si vezmeme velké systémy typu tajfunů, hurikánů, které mají nějaké desítky, stovky kilometrů v průměru, vyznačují se velmi silnými, ničivými větry, tak je otázka, kde berou svoji energii. A výzkumy ukázaly, že svoji energii berou z poměrně malých rozdílů v teplotě povrchových vod oceánů. Když hurikán projde, tak satelitní záznamy ukazují, že je tam o pár desetin stupně nebo i o několik stupňů nižší teplota povrchové vody. Takže je otázka, jestli říkáte nějaký stupeň navíc, tak nebude 20, tak bude 21, ale pro tyhle ty systémy to může znamenat hodně. A tím, že máme více energie ve větrných masách, znamená to, že dynamika roste. Že roste výskyt i četnost extrémních jevů a pojišťovny mají velice dobré statistiky o tom, jak jim narůstají škody právě v souvislosti s klimatickými změnami. Takže ono to není, že průměrná teplota by se pouze zvedla z 20 na 21. Průměr 20 je, když mám jeden den 15 stupňů a druhý den 25, stejně tak, když mám jeden den 0 a druhý den 40. Takže tam jde spíše o ty výkyvy, než o průměr. Ještě s tím CO2, když já vydechuju CO2, kolik tak vydechujeme CO2? Někdo? Jaké je složení toho, co vydechujeme? Přibližně kolem 5% vzduchu, který vydechujeme, je CO2. Znamená to, že to jsou také emise skleníkových plynů, a když jsem vyjel od Vltavy sem na kole, takže jsem vyprodukoval nějaké CO2, možná víc, než kdybych jel tramvají napájenou z jaderné elektrárny, což není spojeno se emisemi CO2, ale je třeba rozlišit mezi koloběhem uhlíku v přírodě a uhlíkem navíc. Dávám vám příklad, tady jsou šatní skřínky. A ty fungují na tom principu, že děti nějaké oblečení přinesou a nějaké zase odnesou. Tudíž tady existuje nějaký koloběh. A teď si představte, že ne všechno oblečení, co děti přinesou, si zase odnesou. Třeba za měsíc 20krát přinesou mikinu, ale jenom 18krát ji odnesou. No tak se nám to v těch skříňkách začne hromadit a začne to mít problém. A 97% CO2, které někdo vypustí do atmosféry, je součástí přírodního koloběhu. Rostlina absorbuje CO2, já tu rostlinu sním, cukry, škroby, které se vytvořily z CO2 z atmosféry, můj metabolismus pracuje na vodu a CO2, to CO2 vrátí do atmosféry. Pokud ale vydoluju ze země ropu nebo zemní plyn nebo uhlí, tak to CO2 nemá žádný jako protiúčet. Pouze přibývá do atmosféry a hromadí se tam. Námitka. Většina se ho rozpustí po oceánu. Tu koncentraci bude jako nezvýší v atmosféře. Zhruba tak třetina více emisí CO2 se rozpustila v oceánu, což souvisí s tím jednak, že co se stane, když se v oceánu rozpustí CO2, jaké to má dopady? Kdo pijete sodu? Je to slabá kyselina, protože CO2 se ve vodě rozpouští, vzniká kyselina uhličitá, dochází k okyselování oceánů a
Potom samozřejmě to, ta kyselina uhličitá se mění na uhličitany, například vápenec, který se usazuje na mořském dně, ale nějakou dobu to trvá. Takže ano, zhruba třetina CO2, co jsme vypustili do ovzduší, se nám rozpustila v oceánech, ty další dvě třetiny zůstávají. Takže je potřeba ty informace dát trošku tak jako přesněji a s rozhledem a širší souvislosti. Můžu se k tomu zeptat? Prosím. Platí to s tím koloběhem třeba i pro metan? Že vlastně se říká, že jedním jako z největších producentů těch skleníkových plynů jsou krávy, které prdějí a dělají ten metan. Tak a oni přeci to jako... No. Nefunguje na to něco podobného, jako, že oni ten metan od někud vzali a nějaký přirozený koloběh. To je velice dobrá otázka. Ten uhlík v tom metanu, ten uhlík je biologického původu, to znamená, CO2 má jeden uhlík, metan má taky jeden uhlík, ten vodík je z vody, tam problém není, takže dalo by se říci, že množství metanu, které vyprodukují krávy, odpovídá množství počtu molekul CO2, které do sebe naschromáždily rostliny, které ty krávy snědly. Kdyby metan měl stejné dopady jako CO2, není tady žádný problém. Ten problém je v tom, že podle odhadů Mezinárodního panelu pro klimatickou změnu, IPCC, tak ten potenciál metanu, a jsou různé odhady podle toho, jak dlouho se to měří, protože metan je vysoce stabilní, ještě stabilní, zůstává v ovzduší daleko déle než CO2, námitka. Prosím? Námitka. Nemáte pravdu. CO2 v té atmosféře zůstane navždy, pokud se nerozpustí v oceánu. Ale metan se, řekněme, do roka zoxiduje. Metan se rozpustí v oceánu? Ne. Kysličník uhličitý se rozpustí v oceánu, ale v podstatě v atmosféře zůstane všechen, který tam vypustím, ale metan se zoxiduje a po určitý době zmizí. Po určité době ano, ale do roka. Obávám se, že to rozhodně není do roka. To jsou desítky, stovky let. Ten odhad potenciálu metanu je nějaký 25 až 30 násobek potenciálu CO2. Takže metan je daleko horší než CO2. V případě oxidu dusného N2O je to téměř nějaký 300 násobek. Takže krávy seberou CO2 z atmosféry, ale ten metan, který vypouští, je daleko horší. Stejně tak, jak rozmrzá třeba permafrost, nebo jak tlení rostliny, tak z toho se uvolňuje metan, vahejní plyn. Já tady jenom něco chci říct o filtrech částic, tak to testovali jsme nákladní auto, tak to vypadá vnitřek výfukového potrubí. Tohle je stavební stroj ve Švýcarsku. Filtry částic používané v nových světových čili naftových motorech. Takový motor dokáže mít ve výfukovém potrubí méně částic než je v okolním vzduší. Mám výsledky, kdy s 12-tunovým vozem jsme dělali zkušební jízdy a zastavili jsme se u Říča na oběd, vypnul se motor a přístroje běželi dál a protože motor neprodukoval výfukové plyny, tak si nasávali okolní vzduch. No a ty koncentrace v okolním vzduchu byly nějaké desetinásobky oproti tomu, co bylo ve výfukovém potrubí běžícího motoru. Netvrdím, na rozdíl od mých kolegů, že takové motory čistí vzduch. Obecně zhruba 1% těch filtrů někde tam se samovolně poškodí, praskne. A to 1% způsobí takový nárůst emisí, že už neplatí, že čistí vzduch. Mimochodem, čeští lidé tomu pomáhají a nějakých 9% aut, které by měly být vybaveny filtrem části z výroby, ho prostě nemají. Nebo je vytlučený, nebo provrtaný, prostě nefiltruje. Takhle vypadá ten filtr, jsou tam průběžné kanálky, každé jsou uzavřené na jednom nebo na druhém konci. Jedněmi kanálky jdou výfukové plyny dovnitř, druhými ven. Tady nevidíte žádný sazeb.
Tohle je pohled z mikroskopu, výfukové plyny jdou dovnitř, prochází porézní membránu. Když to dáte pod elektronový mikroskop, vypadá to zhruba jako houba na tabule a naschromáždí se tam takový koberec sazí a dalšího materiálu. Saze hoří zhruba při nějakých 600-650 stupních, ale není to velice přesné číslo, záleží na tom, jaké saze, třeba téměř čistý uhlík, monolit v jaderných reaktorech přežívá daleko vyšší teploty. Ale ty částice, které se naschromáždí, tak se pravidelně spálí. Takže není to tak, že naschromážděné částice a někde zaměstnané vypustí ven. Ty naschromážděné částice se pravidelně spálí a v tom filtru se hromadí pouze nějaké nespalitelné zbytky, které při použití správného paliva, správného oleje, při pečlivé údržbě motoru by měly být relativně velice nízké. Většina světa se snaží... Prosím. Já jsem se chtěl zeptat, zachytí ten filtr všechny částice, včetně těch nano, těch úplně největší? Nenaměříme prakticky nic. Důvodem je, že není to tak, že filtr zachytí všechno, co je menší než, nebo větší než pory v tom filtru. To platí pouze pro velice hrubé částice. Menší částice se zachytávají dvěma mechanismy, nebo největší částice se zachytí tak, že prostě neprojde pórem toho filtru. Relativně velké částice se zachytávají tak, že jak vzduch kličkuje tím tělesem filtru, tak částice letí ze vzduchem a má nějakou setrvačnost. A když se proud vzduchu stočí, tak částice letí dál a narazí. Čím větší částice, tím větší pravděpodobnost, že se odstraní tím, že letí dál po své dráze a někam narazí. Takže čím větší částice, tím více zachytí takzvaný náraz. Malé částice, kdy se zachytávají difuzí, protože tady určitě někde během hodin fyziky se bere Brownův pohyb molekul. Molekuly jsou nějaké zlomky nanometru, takže malé částice, které jsou jednotky nebo desítky nanometrů, tak přece jenom do nich ty molekuly narážejí a ty částice takhle různě poletují. A jak takhle různě poletují, tak se někde připlácnou a když se připlácnou, tak drží různými silami povrchových vazeb na tom povrchu a protože jsou malé, tak se proudem nevymíjí, prostě ty částice se filtrují tímto způsobem. Čím menší částice, tím větší pravděpodobnost, že se takhle zachytí. Proto je ta křivka zachycení v nose vysoká účinnost pro velice malé částice, vysoká pro ty velké a někde mezi tím je díra, že se to prostě na filtr nezachytí. Ale je tam ještě další mechanismus. Všimněte si někdy, když padá sníh a padá sníh na kanál. Sněhové bočky jsou samozřejmě menší než otvory v kanálu. Ale stejně, jakmile napadá nějaké množství sněhu, tak ty bločky tak jako udělají souvislý povrch. A pak už se zachytí všechno. Ve filtru částic, jakmile se udělá první takový koberec částic, pak se zachytí úplně všechno. Takže trošku snížená účinnost filtrace je, když je filtr zrovna vyčištěný, vypálený. Proto u benzínových motorů, kde jsou velmi vysoké teploty výfukových plynů, poměrně reaktivní částice, ty filtry se prakticky regenerují sami průběžně, takže výborně, žádná aktivní regenerace, žádné palivo navíc, ale ta účinnost je nižší. Proto si myslím, že u benzínových motorů budeme mít paradoxně daleko větší problém s částicemi, než u naftových motorů. Tam je to vyřešeno technologií filtru částic. Pokud tedy náhodou někdo neřekne, inženýři mi tady dali filtr částic,
protože to, co za ten filtr částic zaplatím, je nepatrný zlomek škod, které bych způsobil tím, že bych tam ten filtr neměl, ale na internetu se inzeruje, že vám filtr odstraníme, přeprogramujeme řídící jednotku, aby si myslela, že tam ten filtr je. Za poplatek vám takzvaně zprostředkujeme pravidelnou technickou kontrolu. Nechám na každé, aby si jako přebral, co to znamená. A i jsou firmy, které půjčí filtr za účelem absolvování pravidelné technické prohlídky. Podle současné legislativy lze projít technickou kontrolou na měření emisí, i když ten filtr tam není. Já s tím nesouhlasím, já myslím, že zkušený technik by mohl poznat, že tam filtr není a takový musí vyhodit, ale dá se tím projít při splnění těch legislativních požadavků. Takže česká realita je pak něco, takového. Apelovali jsme na ministerstvo dopravy a jediné, na co se zmohli, je, že řekli, no, my zavedeme novou legislativu a to sice, když mechanik odmontuje filtr částic, tak vás musí upozornit na to, že takové vozidlo nemůže být provozováno na veřejné silnici. No, prosím. Já se dovolím, že pro vás jeden dotaz. Co je první na tom, že v podstatě dochází vypalování těch nastromážděných částic v tom filtru, tak se vlastně ty částice rozkládají tím spalováním vlastně ještě na menší, jemnější částice, které vlastně jsou pro nás téměř neměřitelné, ale paradoxně pro tělo můžou být ještě mnohem jako nebezpečnější než vlastně ty větší. No, většinou ty částice schoří. Jakože se úplně ztratí, protože já jsem tím procesem vlastně... A dokud tam máte alespoň nějakou vrstvu částic, tak ty vám zachytí ty velice jemné částice. Je pravda, že u motoru vybaveného filtrem částic jsou nejvyšší koncentrace částic, když je filtr regenerován, čili vypalován, ano, jsou tam, ano, jsou velice malé a většinou se jedná o částice, které nejsou to ty původní, co prošly filtrem. Dochází ke spalování, produkují se tam nějaké organické látky. Když je to motor osobního automobilu, kde aby výrobci ušetřili, tak dohřejí filtr částic tím, že jaksi naprskají palivo, které neschoří do motoru. To palivo schoří v oxidačním katalyzátoru. Z toho jsou velmi vysoké emise uhlovodíků. A ty potom reagují s těmi částicemi a pokud se stane, že projde plyn, který se následně ochladí, a zkondenzuje malou nepatrnou částici, může se stát, že ta je zdraví škodlivá. Je to otevřená otázka. Obecně se bere za to, že filtry částic velmi účinně snižují jak emise, tak různé identifikované karcinogenní látky, tak dopady přímo na DNA, na různé buněčné kultury, dělají se toxikologické testy, různé buněčné kultury se biologické materiály se vystavují výfukovým dýmům. Nezjistilo se, že by tam bylo nějaké významné navýšení v důsledku regenerace filtru částic, ale možné je cokoliv a možné je, že za nějaká léta zjistíme, že tam něco rizikového je a nevíme o tom. Momentálně si nejsem vědom toho, že by se o něčem vědělo. Můžu vás doplnit za benzínové hlavy? Prosím? Jestli vás můžu doplnit za benzínové hlavy, ty informaci o těch prostředních, které tady podám. A za prvé, to, co říkáte, že se prská palivo do výfuku, to dělají teda ne ty špatné automobilky, ale v Čechách všechny, nebo všechny vozy u nás prodávané. Prostě ve fázi regenerace filtru se provádí postřik nafty v době, kdy už vlastně dochází k tomu výfuku.
Takže ta nafta skutečně běží do filtru, a protože naftové motory pracují s přebytkem kyslíku, tak to v tom filtru vede k tomu spalování té nafty, tím se to ohřeje a dochází teda ke spalování těch zachycených uhlíkových částic. Existují i jiné systémy filtru pevných částic, které ovšem vyžadují permanentní přidávání určitého katalyzátoru do paliva, ty se u nás nevyrábějí. Se u nás nevyrábí, ale jsou namontované do některých vozidel francouzské výroby, které se u nás prodávají a fungují poměrně dobře. Jak ty aditiva přidávaná do paliva snižují teplotu hoření sazí zhruba o nějakých 200 stupňů plus minus. Stejně tak některé motory si vyrábí NO2, protože NO2 je velice reaktivní plyn a dokáže reagovat s částicemi zase u nějakých teplot plus minus hrubě odhadem 250-300-350 stupňů. Ta nafta se spálí v oxidačním katalyzátoru. Jsou výrobci vozidel, které tu naftu vstřikují přímo před oxidační katalyzátor, nikoli do motoru. Ta nafta pak skoří v oxidačním katalyzátoru a řekl bych, že to je systém, který používají výrobci vozidel. Nemyslím si, že zrovna u nás vyráběné vyzývá alespoň některé motorizace, autobusy Iveco, autobusy SOR, nákladní automobily Tatra z motory Pakar nebo DAF. Určitě se najdou exempláře, kde se to dělá efektivnějším způsobem než pozdním střikem přímo do motoru, který dělají většinou automobilky, to je jenom tak jako na okraj. Ještě vás jenom doplnění. Vy to tady prezentujete jako, že ty filtry jsou ideální věc a že to funguje stále. Ale realita je taková, že prostě spalování těch částic není 100%. Ty částice obsahují v sobě popeloviny. Takže po, řekněme, 150 tisících kilometrech se ten filtr už znovu regenerovat nedá, je uspaný a musí se vyměnit. To stojí desítky tisíc korun. Ještě bych k tomu pokračoval. Vy říkáte, že se musí vyměnit. Oficiální stanovisko automobilek je vyměnit. A garážová firma má malý čistý. Vy říkáte, že se musí vyměnit. Ten filtr části, co jsem vám ukazoval, tak všimněte si tady těch obručí. Ty pasují s příhubami ve výfukovém potrubí a v New Yorku jednou za rok autobus přijel, pod autobusem se rozepnuly dvě spony, tenhle ten filtr vypad, nebo položil se na zvedák, nechal se vychladnout, vzal se vyčištění filtr, dal se na autobusu a autobus jel dál. Z toho filtru se odstranily nespalitelné složky, to znamená kovy z otěru motoru. Každý motor postrácí nějaké desítky gramů, záleží na velikosti motoru materiálu. Zrovna tak tam je popel ze spalování paliva a ze spalování motorového oleje. Proto jsou požadavky na nízký obsah popela jak v motorové naftě, tak v mazacím oleji. My, když jsme spalovali čisté rostlinné oleje, tak jsme si nechali vyrobit oleje s velice nízkým obsahem popela. Samozřejmě, pokud někdo nespaluje řepkový olej palivové kvality, ale nějaký použití od McDonalda, kde je nalité, kde co, tak pak ten obsah popela je vyšší a pak ten filtr se zalepí. Většinou ty částice kovů, anorganické materiály, stačí filtr vyfoukat. Někdo doporučoval vyndat filtr, otočit ho, dát ho tam zpátky, je dál, protože to, co se vyfouká, jsou ty nespalitelné zbytky, ale oficiální postup je vyndat, vyčistit. Tímhle způsobem jde vyčistit většina filtrů. Já jsem od automobilky dostal vynadáno za to, že nějak jsem se nachomítl k technickému školení a můj bývalý student, který to učil, říkal, hele, řekni jim něco o těch filtrech, co se s tím dá dělat, když jsou zavěšeny. Já jsem říkal, naprosto jednoduchý, vezme se ten modul, velice opatrně se to rozřízne,
filtr se vyndá, vyfouká vzduchem, když je potřeba, dá se do pece, pak se zase vyfouká vzduchem a v těch málo, v těch jednotkách procent případů, kdy to skutečně nejde, tak pak to těleso filtru, vlastní těleso, se vymění. Ty výrobní ceny, jestli jsou pár tisíc korun. No, potom se to velice opatrně zase musí zavařit zpátky. Samozřejmě mi řekli, ale to není schválená procedura. Samozřejmě, že není. Máte si za desítky tisíc koupit celý originální modul, stejně jako vám řeknou, to je stejné, jako kdyby tady škola řekla, děti nemůžou psát obyčejnými tuškami někde z papírnictví, ale můžou psát jenom autorizovanými tuškami, které stojí 20 korun kus a můžete si je koupit jenom tady v té jedné trafice před školou. Ale je to ta samá tuška, jako si koupíte kdekoliv jinde. Takže... Tak já jenom do toho budu muset vstoupit, protože nás velmi platí čas. Je to hodně zajímavý téma, těch věcí, které jsme vystupovali, je na samostatný dopoledne. Já jsem tady měl hodně dotazů, takže... Já bych teď poprosil o ty výsledky toho, co jsme vyzvali. Já jenom schrnu v rámci vyšetřování aféry Dieselgate jsme zjistili, že dva výrobci, co nepodvádí, jsou naši výrobci autobusů Iveco a SOR, takže jejich autobusy mají srovnatelné emise oxidu dusíku, jako je Euro 5 limit na kilometr pro osobní auta. U toho autobusu je to taky na kilometr. No jo, jenomže osobní auta to neplní. A reálné emise jsou pětkrát vyšší, takže co se týče oxidu dusíku, pět autobusů na kilometr vyprodukuje jako průměrné Euro 5 relativně nové naftové auto. Tady jsou nějaké zdůvodnění, proč se tak děje. Profesor Nino Kingsley odhadl na základě publikovaných studií, že výrobci motorů svou neukázněností a obcházením emisních předpisů způsobí 38 tisíc předčasných úmrtí ročně. A to byl ten Dieselgate? To je nejen Dieselgate, to jsou všechny aféry podobného rázu dohromady, jejichž jsou nejvíce známá, je to, čemu se říká Dieselgate, ale prostě všechny známé aféry dohromady jsou ještě neznámé. Mimochodem, Kalifornie to plánuje zase snížit, takže toto je Euro 5, Euro 6 emisní limit. Tady jsou skutečné emise osobních automobilů, některé Euro 5, Euro 6, některé vyšší. Tady zhruba jsou autobusy a někde tady na skoro nule jsou navrhované limity pro dálniční táče a autobusy v Kalifornii. Výrobce motorů Cummins sám prohlásil, jestli to chcete, uděláme to. Technologicky je to zvládnutelné. Takže jestli evropské automobilky říkají, že to nejde, já na to říkám, když říkáte, že to nejde, opravdu to nejde, anebo jenom vy to neumíte. No, řešení. Měl by se zlepšit technický stav vozidel, měla by se dodržovat legislativa jak výrobci, tak provozovateli, měl by být fungující systém technické kontroly. Když vozidlo ve výborném stavu, vzduch bude mnohem lepší. Neměli bychom přetěžovat dopravní síť. Je otázka, jestli je potřeba, aby tolik vozidel bylo na silnicích, kolik jich tam je, jak dochází ke tvorbě kolon, zácpám, k nárůstu emisí. Co to znamená pro naše cesty ve škole? Já jsem první takový pokus udělal s první třídou základní školy Sion v Hradci Králové. Tady jsou klasifikátory částic. V té době ještě malý přístroj, kterým tady pan Ršil měřil, nebyl k dispozici. A mimochodem to bylo publikováno na vědecké konferenci, takže pokud některé z vašich dětí má zájem být spoluautorem vědecké práce, umíme i to. A není to jen tak, že by tam byly napsané, skutečně měřili, starali se o to, znášeli dotazy. Je to hrozně zajímavé, to, co ministerští úředníci říkají, že nejde, tak malé děti umí. To jsou výsledky měření.
nejmenší částice v odlehlých uličkách, vyšší částice ve více frekventovaných kulisích, nejvyšší u frekventovaných křižovatek, úplně nejvyšší byly na parkovišti u školy. Úplně nejvyšší. A tady je ta ukázka. Chodu do školy, parkoviště, a u toho parkoviště tam byly desítky aut a některé se projevily sotva znatelnými navýšenými koncentracemi, některé většími a některé, že ta špička je tam někde u stropu. Takže malé množství aut produkuje velké množství znečištění ovzduší a taková auta by měla být opravena. Takže praktické doporučení. Každý metr, každých několik desítek metrů, který jste dál od zdroje, pomáhá. Ty částice jsou nejvíc koncentrované v jednotkách metrů, v desítkách metrů, postupně se to snižuje. Pokud jedete na kole, jdete pěšky, máte možnost jít po ulici dál, udělejte to. To je jediné doporučení. To zásadní. Měření tady. Jedno měření jsem udělal já, další potom pan Erschild, a tohle to je takový den, kdy jsem ráno přijel vlakem z centra. Toto jsou koncentrace částic v tisících na krychlový centimetr. V Antarktidě jsou nějaké stovky, v Alpách stovky nebo něco kolem tisíce. Takzvané průměrné městské pozadí. Ve městě, ale mimo velké zdroje. Praha a několik dalších měst bylo něco kolem 7 až 8 tisíc částic na krychlový centimetr. Takže jel jsem z hlavního nádraží, na skoro nic jsem nenarazil, nízké částice nějaké 3000 v Modřanské Rokli, pak jsem se dostal před školu, tady přijížděla jednotlivá vozidla, kolem 8 ta vozidla přijíždět přestala, pak jsem šel Roklí zpátky, jak jsem se blížil do Tavy, jak ty koncentrace se zvyšovaly, tohle už je cesta tramvají do centra, tady je velikost částic, nanometrech na té pravé ose, takže můžete vidět, že ty špičky, pokud korespondují se snížením střední velikosti, tak to jsou čerstvé právě emitované částice. Ty deseti nanometrové částice nejsou transportované nějaké kilometry. Ty vydrží relativně krátkou dobu, takže pokud je vidíte, je to něco z velice blízkého okolí. A můžu rychlou otázku, to jste měřil v tramvaji? Tramvaj je proti kruzi tam. Ano. Tramvaj je pyramid. Vzal jsem si přístroj, měl jsem ho kolem krku, napnul jsem ho na hlavním nádraží, vlakem jsem měl tady do Modřan, dojel jsem tramvají na druhou stranu Rokle, přes Rokle jsem přešel sem, celou dobu přístroj měřit. A čím jste myslím, že tramvaj vlastně najednou bylo jako víc než když bychom stali před školou. No. Kde? Tady? Ne, za tramvaj do centra, jak tam máte. Tam vlastně o metr větší hodnoty, než no. Jsou před tou školou u toho parkoviště. A proč si myslíte, zkuste si typnout, kde to no, tak bylo. Tak jste o 17, tak tady je okolo silnice, že? Jakmile jsem dojel někde k Hintoni, kdy zastávky jsou u frekventovaných křižovatek a jezdí tam auta, co křižovatka, otevřely se dveře tramvaje, lidi vystoupí, nastoupí, rozjíždějí se tam auta, to nějaký pík, tady jsem nalezl do metra, jel do Dejvic, tohle dále, pak ČVUT. Takže to tady na parkovišti ještě nebylo tak špatné, jako rozjíždějící se kolona třeba na Palackého náměstí. Pokud se podívám jenom na ten krátký interval, tak co špička, to menší částice, takže to je z jednotlivých vozidel. Kdyby to někoho zajímalo, mám obsané tři registrační značky vozidel, které by zasloužily jaksi zvýšenou pozornost z hlediska technického stavu motoru. Tak tady mám anomálie trošku vyšší velikosti částic. Typněte si někdo jako možné zdroje. Kuřácký. Cigaretka, ano. A kolem osmé to upadá. Nevím, jestli žáci nebo rodiče, nebo prostě nevím kdo. Jo, jako... Ale když jsme měřili na národní třídě,
a zjistili jsme během dne dezau, že částice klesly o 3/4 oproti dní, kdy tam auta byly, tak jsem zjistil, že z té čtvrtiny, co tam zbyla, že to jsou trošku jiné částice a velký přístupek tomu mají kuřáci. Měření pana Eršila totéž. Ještě nějaké statistiky, jak to je vyčíslit, tak si můžete vzít nějakou pozadovou linii před ranní špičkou, po ranní špičce a tohleto vzít jako příspěvek. Takže pokud udělám nějaké rozlišení, tak ten příspěvek jsou nějaké desítky procent. Totéž ranní špička, zahušťuje se to kolem té osmé, od osmé dál, tam jsme na nějakých pozadových koncentracích. Pokud propojíme ty naměřené koncentrace s velikostí, teda s polohou, tak ku podivu tady podél té ulice zase tolik částí nebylo a nejvyšší množství bylo na parkovišti. Vchod do školy, tím, že je dál od toho parkoviště, na tom je docela dobře, stejně tak jako měření Sionu u Hradce Králové, je to tím, že velké oblaky jsou tady. To je provoz motorů na volnoběh, to je rozjíždění vozidel, to jsou nejvyšší emise. Rozjíždění vozidla po provozu motoru na volnoběh. Proto ty vysoké koncentrace nejsou tady anebo na ulici, kde jezdí hodně provozu, ale jsou to zahřáté motory v nějakém ustálenějším režimu. Tady to je vyjádřené zase jinak. Tam, kde v jednom místě jsme naměřili několik hodnot, tak tam jsou všechny jako soustředné kruhy. Zase nejvyšší koncentrace jsou právě kolem toho parkoviště v té oblasti přilehlé ke škole. A v různé dny tady byly různé koncentrace částic. Takže to, že dneska naměřím něco, ještě vlastně nic nemusí znamenat. Ale zpracoval jsem to tak, že jsem si řekl, vezmu průměrnou koncentraci za celé měření a všechny naměřené hodnoty vyjádřím jako nějaký násobek té průměrné koncentrace. Takže ráno to bylo o něco nižší, po osmé to bylo o něco nižší než jedna a tady vidíme, že to jsou pravděpodobně nějaké desítky procent z výkyvy, ale až do nějakých násobků, anebo i desetinásobků těch průměrných koncentrací. Toto je počet částic, toto je veličina, která odpovídá aktivnímu povrchu částic usazeného v plicích. To znamená, je měřen povrch částic, protože známe její velikost, a je to násobeno pravděpodobností, že ta částice se usadí v plicích a tomu se říká hlavní depozity surface area, čili celkový povrch částic zachycených v plicích, který podle některých je nejlepším měřítkem zdravotního dopadu, i když o tom nepanuje ve vědecké komunitě shoda. Takže závěr. Zjistili jsme, že ranní dojíždění automobily do školy zvyšuje koncentrace částic tam, kde ty auta projíždějí, to znamená na parkovišti. Tudíž možné opatření je dát ty auta trošku dál, děti mohou být vysazovány v nějaké úctivé vzdálenosti od školy. Dá se to řešit jinými způsoby, ale je otázka, když ty hrozně vysoké koncentrace jsou tam, kde to dítě vysedá, tak čemu to dítě bylo vystaveno, když se nastartoval studený motor doma, když to auto jelo. Podél silnic jsou ty nejvyšší koncentrace částic, takže když někdo přijel tramvají a pěšky, byl vystaven nižší koncentraci, než někdo, kdo jel v tom automobilu. A jako takový závěr, vždycky se po mně chce nějaké praktické doporučení. Takže jak udusit vaše děti, to se dělalo v koncentračních táborech za druhé světové války, kdy výfukové plyny ze spalovacích motorů byly použity. To je ten CO, co se zoxiduje v ovzduší, a oxidy dusíku, co se rozpustí v ovzduší.
tak ty byly použity k zabíjení mnoha zajatců během druhé světové války. Ale jak darovat dětem dlouhodobě do života to, že je zvýšená pravděpodobnost, že někdy dostanou astma, infarkt, rakovinu, Alzheimera, případně to dostanou jejich vnoučata. Takže začněte tím, že máte co největší auto s co nejvyšší spotřebou paliva, protože čím víc paliva spálíte, tím vyšší potenciál, že vzniknou rizikové látky, ale platí to pouze pro automobily a lehká vozidla do 3,5 tuny. Kdybyste si koupili autobus a tím vozili děti do školy, tak ten vyprodukuje méně rizikových látek než auto, takže tam si moc nepomůžete. Vozidlo udržujte v co nejhorším technickém stavu, neměňte olej, nic neseřízujte, jestli svítí nějaká varovná světla, nechte je svítit, jestli motor čoudí, nechte ho čoudit, a kdyby náhodou měl katalyzátor nebo filtr části, tak ten se musí odmontovat, zničit, provrtat, protože katalyzátory u benzínových motorů a filtry části, co naftových motorů, mají účinnost několik řádů, to znamená často 99,99%. Nejvyšší emise rakovinotvorných látek jsou tehdy, když ty katalyzátory jsou studené. Katalyzátory potřebují nějakou provozní teplotu. Takže i když auto má katalyzátor, tak když se ten katalyzátor ohřeje, tak já nastartuju studený motor. Špatně se spaluje palivo, špatně se spaluje olej, jsou tam různé zhášecí mezery, prostě všechno je studené. Katalyzátor nefunguje, takže emise rakovinotvorných látek jsou nejvyšší. Takže ne, že děti nasednou, zavřou dveře, pak já nastartuju motor a hnedka jedu. Ne, motor nechte běžet na volnoběh, otevřete zadní dveře, začnete tam dávat děti, ty výfukové plyny naplní celou kabinu, pak zavřete dveře, už se ty výfukové plyny tam uzavřou a z auta vám tím vznikne plynová komora. Jakmile jedete, tak čím agresivněji jedete, tím vyšší jsou emise, takže byste zásadně měli jezdit brzda plyn, tak aby kdyby dítě... Já když jsem dělal řidičák v New Yorku na autobus, tak komisař přišel s kafem, dal si ho takhle na desku před přední sklo a já jsem říkal, vaše káva, pane komisaře, on říkal, ano, nevylejte mi. A jeli jsme. A já bych doporučoval, aby tak jezdil každý pro pohodu cestující. Ale jestli chcete, aby byly emise co nejvyšší, tak jezděte tak, aby když náhodou dítě drží jogurt, aby byl na některém z okem vozidla. No a všade jezděte autem, ne že pojedete někam vlakem, kde ty emise jsou nižší, nebo že necháte dítě jet na kole modřanskou roklí, kde má i ten pohled. To je jenom ukázka, kam jsme dostali pětiproudou dálnici z New Yorku, obdělené stezky Kroměší, cyklostezky, když to šlo před 15 lety tam, tak si myslím, že to tady bude taky. Omlouvám se za přetažení, odpověděl jsem dotazy. Myslím si, že je dobré, že některé věci se vyjasnily. Já jsem přiznám, že jsem malý klub a jsem tomu ponovu plavěru prodloužil právě, aby tam začali jeli tu klimatickou změnu, což tady měla prezentovat studentka se ze Spray for Future, takže i proto to možná bylo delší. A já na ní rychle navážu, kdy shrnu naše předchozí měření, a bude tam, slibuji, méně grafů a více fotek, obrázků a videí. Já bych měl ještě jeden dotaz, jestli můžu. Bylo tam zmíněno, že největším problémem jsou ta auta s odmontovanými nebo proraženými filtry. Co můžu já jako občan udělat, když vidím takový auto, který mu se kouří z výfuku? Policie ho nezastaví, i když evidentně jako nesplňuje. Policie by ho měla zastavit, protože je důvodné podezření, že porušuje legislativu. Odeslal ta stanici technické kontroly, kde by se měly zaměřit na měření emisí. Já se obávám, že jediný, kdo to tady dělá, jsem zatím já.
Já opravdu zavolám prostě na písnou linku, nahlásím obecní ohrožení a důvodné podezření, že tohle to auto nesplňuje předepsaný právní předpisy pro provozování pozemních komunikací. A většina policajtů mě pošle někam. Já to tam pouze jako vysvětluju, bavíme se o tom, jaký je to ročník, podle toho oni jako to. A někdy, jo, postupem času, je nějaká jako aspoň ochota, že se na to podívají nebo tak. Problém je v tom, že teď nevím, jestli už se neměl policejní prezident, ale policejní prezident v otázkách Václava Moravce prohlásil, že policie toho má dost a že pomáhat a chránit naše zdraví prostě nebudou, že to není jejich téma a dlouho se tomu vyhýbali. Teď máme světlo na konci tunelu, kdy Praha po dlouhodobém tlaku se snad domluvila s policisty už na prvních měřeních. Dostal jsem informace, že i ministerstvo životního prostředí bude kupovat nějaké přístroje pro policii, takže ta změna tady bude. Čím víc lidí, čím víc veřejnosti na ně bude naléhat, tím rychleji se té nápravy dočkáme. Dělali jsme tu krásné měření a během jednoho odpoledne jsme se 700 aut vytipovali 30, který policie zastavila a 9 lidí přišlo o techničáky. Zbývali jsme prostě neměli čas, takže jsme vzali jenom to nejhorší. Tak, ale byl to ojedinělý případ samozřejmě. Ale děkuji za dotaz a budu rád tuto. Já bych měl otázku k vaší metodice, kterou používáte. A když jsem sem šel, tak jsem se podíval na stránky ČHRU, ten provozuje na území republiky spoustu stanic měření ovzduší a v těch stanicích se používají úplně jiný přístroje, než jaký máte vy. Tam se separuje na různý praxe a měří se kolik mikrogramů nebo asi miligramů, mikrogramů těch částic je v kubický metr. Vy počítáte jenom částice, čili a legislativa je nastavená na ty údaje, které vyflivuje ten hydrometeorologický ústav. Tam je skutečně uzákoněno, že nesmí být víc než mikrogramů na metr krychlový. To, co měříte vy, nemá vůbec žádnou oporu v zákoně a je problematický to srovnat s těmito přístroje. Proč jste si vybrali takovýto zvláštní přístroje, který měřejí cosi, co nikdo nechce, nebo co zákon neomezuje? Když se ta legislativa bere, kdo ji vytváří, kdo vybral hmotu částic? No nevím, ale jde to z Evropské unie od někud. Já jsem to všechno zelený myšlení. Ode mě, já jsem součástí několika expertních komisí, které připravují legislativu například pro počet částic u spalovacích motorů. To je to PN ode mě. Takže u motorů už kromě hmoty částic máte i celkový počet. Vědecká komunita na 400 vědců na konferenci o nanočásticích vznikajících spalování se shodla na tom, že je potřeba měřit, regulovat nanočástice v ovzduší zhruba do 100 nanometrů, pouze se neshodla na měřítku, ale počet částic se běžně ve vědecké komunitě ve studiích měří a udává se jako jedno z měřítek znečištění ovzduší. Další je koncentrace takzvaného elementárního uhlíku, kde měříte specificky uhlíkové částice a ne třeba prach ze Sahary, který je daleko méně zdravý škodlivý než uhlíkaté částice ze spalovacích procesů. Na základě vědeckých poznatků se formují legislativní doporučení. Takže já jako zástupce vědecké komunity, akademické sféry, jak si děláme měření, která jsou nad rámec legislativy, protože ta měření mají vztah k negativním dopadům na lidské zdraví. Celková početní koncentrace částic lépe vystihuje rizika pro lidské zdraví, než hmotnostní koncentrace PM10 a PM2,5, tak jak jsou definovány v zákoně o ochraně vzduší a v evropské směrnici 2008/50. A dá se očekávat, že na základě těchto poznatků budou stanoveny další hodnoty, co se budou měřit a další nějaké limity. Mimochodem, legislativní limity stanovené v evropské legislativě neposkytují záruku jakoukoliv, že
pod tuto koncentraci je to zvláště škodné. Evropská směrnice 2008/50, která je podkladem pro náš zákon o ochraně ovzduší, výslovně uvádí, že pro částice neexistuje bezpečná hodnota a že by se měly snižovat i po dosažení limitu. Limit pro částice PM2,5 ve Spojených státech je méně než poloviční oproti Evropě. Americká města většinu dodržují, většina evropských měst ten evropský limit nedodržuje. Světová zdravotnická organizace doporučuje limity, které jsou ještě nižší než ty americké, to znamená pro PM2,5 nějakých 40% limitu evropského, takže nelze tvrdit, že evropský limit pro koncentrace částic ovzduší by jakkoliv zaručoval ochranu lidského zdraví. Ten limit je vysoký a je to proto, že kdyby se dal takový limit, jaký vědci doporučili, tak by ho nikdo v Evropě neplnil a byl by to politický problém. Takže to, že něco je limitováno legislativou v nějaké množství, vůbec neznamená, že v menším množství je to neškodné a vůbec to neznamená, že byste měli zanedbávat všechny ostatní látky. To je stejné, jako kdyby množství hnijícího ovoce ve skřínkách ve škole bylo vyjádřeno jako průměrný počet jablek na skřínku. No, a někdo by řekl, mě tam hníjou hrušky a švestky, tudíž já mám nula a nechte mě být. Je to řešení problému? Není to řešení problému. Tak děkuji moc za vyčerpávající odpověď. Já už vím, že nemáme čas. Můžu prosit dotazy, když tak až to všechno skončí, my jsme se přišli poslouchat přednášející. A potom můžu vědět, diskuze, tohle unavní, opravdu. Ale máme ještě vytažené dvě věci, děláme. Já otázku byla odpověď, takže. Jo. Jsme k tomu dostali přímo. Já jenom něco řeknu o projektu Českou stromou Prahu a ještě doplním informace o měření, které jsme dělali na začátku tohoto roku. Pan docent vám tady ukazoval výsledky toho, co ty děti nadýchají v okolí té školy. Ale my jsme měřili i tu cestu ve městě. A porovnávali jsme dopravní prostředky auto versus MHD, konkrétně metro. Znovu připomenu, že tato naše aktivita vzešla z fokus grupy s automobilisty, kdy nám řekli, nebo z toho vlastně vyplynulo, že oni si neuvědomují dopady toho automobilismu, toho nadužívání těch aut na naše zdraví. I můžete zaznamenat v médiích, co prostě řeší, kolik stojí filtry pevných částic a jestli nějaké opatření na nižší emise nám zvedne cenu aut a nebo jestli nějakou součástku budeme muset vyměňovat. Já na to mám jednoduchou odpověď, že vždycky, a do budoucna to taky bude, bude jednodušší vyměnit součástku v autě než naše vůdce. A většina lidí ale pořád řeší tu součástku v tom autě. Takže proto vlastně cílem letošního ročníku Českou stromou Prahu je přinášet informace právě o dopadech těch výfukových plynů aut. My jsme v tom měření, kde jsme porovnávali vnitřek auta a venkovní vzduší, vzešlo z nějakých studií ze zahraničí, kdy v Koreji přišli s tím, že cyklisté vlastně dýchají méně těch zdravíškových částic než ti řidiči. Čeští řidiči si myslí, že pokud jsou zavření v tom autě, tak jsou vlastně chráněni před těmi škodlivinami. A nebudu myslet, že to je naopak, že ten, kdo jde po tom chodníku dál od zdroje, dál od těch výfuků, tak vlastně dýchá menší koncentrace, než pokud sedí v tom autě, poskakuje těch kolonách. V té koreňské studii vyšlo, že ty koncentrace jsou 2-4krát vyšší v autě, než v té zkresní zóně cyklisty. To je pár látek, o které se jedná. I novináři v Londýně se tímto zabývali a zahrnuli tam více dopravních prostředků a opět tady můžeme vidět, že auto
co se našeho zdraví týče, naprosto propadlo. My jsme si zvolili trasu z Kačerova na Karlovo náměstí a opět nám ten počet částic i ten aktivní povrch, který tady pan docent vysvětloval, to jiné měřítko vyšlo vyšší, nebezpečnější v tom autě. Tady je počet částic pěšky a metrem, tady pro porovnání stejná cesta autem. Tady potom máme znázornění opět stejnou metrou na mapě. Tak a já jsem, možná jste tady viděli, já jsem několikrát tady měřil právě svým přístrojem a bych chtěl říct jenom takový pohled zvenčí, co jsem zaznamenal. Překvapilo do jisté míry, když jsme se zabývali tématem velikosti těch aut a efektivitou, tak mě překvapila velikost některých velkých aut, že jsem opravdu takovéto Ameriky nečekal. Takže pokud jsme v situaci, kdy naším civilizačním filtrem bude klimatická změna pravděpodobně a vlastně ohrožujeme existenci této civilizace vypouštěním uhlíku, který se hromadil po mnoho let pod povrchem Země, tak reálně to, co my můžeme dělat, nebo co lidi dělají, tak je to, že se zvyšuje počet kilometrů najetých za rok na osobu autem a zvyšují se i velikosti toho auta. To znamená, potřebujeme na to auto více materiálu, potřebujeme na ty velká kola více kaučuku. Více kaučuku znamená vykácet více dešného pralesa, kde je zase uložený nějaký uhlí, a vysadit tam kaučukovníky. Situace, kdy už nám nestačily v jedné sezóně na pneumatiky, tady byla v minulosti. Větší hmota, převážet větší hmotu, znamená spalovat posupat více energie, to znamená spalovat více ropy, to znamená větší emise. No ale pak to potřebujeme nějakým způsobem zastavit, takže tu těžkou hmotu. Takže zase potřebujeme větší brzdy a ty vyprodukují více prachových částic. Ty větší pneumatiky opět vyprodukují více částic z toho odtěru. Takže to jenom připomínka, že spousta rodičů, i když možná chce to nejlepší pro své děti, tak ale dělá reálně pravý opak. To nebezpečí těch SUV není jen to, který jsem popisoval, ale je to i vysoko položené těžiště. To znamená, že v zatáčkách je to méně stabilní než auta, které to těžiště mají venku. Často říkají, že mají velký, jako jsou výš, takže vidí dál před sebe. Němci to testovali a zjistili, že je tomu naopak, že často na pravé straně ty rozhledy jsou daleko horší. Vysoký nárazník, přes vysoký nárazník spousta dětí není vidět. Když máte zaparkovanou řadu aut, jedete s vysokým nárazníkem, běhne vám tam dítě, tak spíš ho neuvidíte, než když pojedete konvenčním autem. O tom, jestli do vás narazí stěna a zničí vám pičle, nebo do vás narazí oktávka, podemele vás, to nebezpečí je jasné pro ty chodce. Tak, další věcí, které jsem si všimnul a který je nešvar teda jako v celé republice, je stání se zapnutým motorem. Je třeba upozornit, že tohle je nelegální činnost, náš zákon na to pamatuje a tohle chování zakazuje. Přestože policisté... Mě by zajímalo, když jsem se vyjel, tak jsem měl městskou policii, který měli puštěný auto, věci tak jako potřebovali tam ve stínu. Vztahuje se to i na ně? Oni mají výjimky ze zákona. Každopádně my, když jsme na to upozornili novináře pak volili na mluvčí policie, tak ani ta mluvčí policie tento zákon nezná. A znegovala to a spolupila se to se stávacím systémem. Takže opět, policie není zrovna nakloněná k tomu pomáhat a chránit naše prostředí. Mluvím teď o vlastní zkušenosti. Tady jsem napsal zase další znovu
co zbytečně musíme dýchat. Přinesl jsem vám pár letáků, který jsme pro tyhle ty účely vytiskli. A jediné, co zatím teď můžeme dělat, je slušně upozornit toho řidiče, že opravdu dělá nelegální činnost a že zbytečně vypouští negativní částice do atmosféry, negativní mise a ohrožuje naše zdraví. Včetně toho, že otravuje okolí tím hlukem zapnutého motoru. Dneska ty auta jsou tak dobře odlučněný vevnitř, že často ty lidi si to ani neuvědomí, že ten hluk tam nějaký je, ale věřte mi, že není nic příjemného, když jste v kanceláři a pod váma prostě má nějaký pán 10 minut zapnutý auto, jenom protože si píše SMS-ku. Rozhodně pro tu SMS-ku ten motor zapnutý mít nepotřebuje, takže se jedná o zbytečné zbytečné vypouštění emisí a zbytečný hluk. Další věc, které jsem si všiml, že většina lidí přiveze ty děti, zaparkuje a nechá samozřejmě to puštění, čertníka a jde se s těmi dětmi rozloučit. A často se tak děje u kufru toho auta, protože tam ty děti si vyndávají ty tašky. Takže oni se loučí ještě u toho výfuku, což je dobře vidět tady. Tady je další zástupce, tady se nám zrovna sjeli několik zástupce, jak teda zbytečně velkého auta a vytváří vyhocenými zdroji na této planetě, ale zároveň paní měla zapnutý motor. Když jsem to se snažil vyfotit, tak teda přejela o parkoviště dál a tam další několik desítek minut ten motor byl zapnutý. Tady jsem se snažil natočit video. Abych nejmenoval značku, tak s označením Lidový Bůz, které mělo nejenom vysoké částice a vysoké koncentrace částic, ale taky ta paní tam dlouho době stála a produkovala zcela zbytečně ty částice. Tak a to mě mrzí, že to nejde video, protože jsem pro vás měl připravené i propagační video, kde jsme se snažili na tento problém upozornit. Takže jedno jsme měli o zapnutí motoru. Tady je jenom výňatek toho zákona. A tady mám pár svých poznámek. Jako myslím, že všichni chceme pro naše děti jako skvělou budoucnost, tak se ale musíme uvědomit, že často se tak nechováme. A že naopak jim tu budoucnost posluhovat a víme. To, že ty děti dovážíme do školy, tak to není jenom zvýšená riziko chronických onemocnění, jak tady bylo řečeno, ale je to i taky vytváření nějakého návyku. Pokud to dítě odmala bude jezdit v tom autě a jen v tom autě, tak těžko potom tu budoucnosti bude přesedlat, nebo prostě bude to pro něj to, co je normální a už nebude přemýšlet, nebude jim zažitou prostě tu jinou dopravu. A svůj přednášku bych chtěl zakončit tímto citátem kolumbijského starosty, který velmi pěkně definoval, co je to vyspělá země z hlediska dopravy. Takže tímto děkuju za pozornost a poprosím o banku. Já už nemůžu, ale už asi od rána.
tak se pokusíme to třeba bylo Takže, dobrý den, já jsem z organizace Pražské matky a my děláme projekt Bezpečné cesty do školy. V rámci tohohle projektu jsme navázali spolupráci se školou na Beránku a tím se to tak nějak jako vysvětluje, proč jsem tady, proč to tady třeba i probíhalo, ty měření. A já mám něco trochu řeknu o tom projektu. Nicméně tím, že to je přednáška o ovzduší, tak mi to nedalo nezařadit tady jednu historickou fotku. To je takhle pražské matky začínaly v květnu 1989, kde opravdu odtud jako i ten název té organizace, protože byly jako fakt mámy, které vyšly s dětma, protože měli strach o jejich zdraví, protože si všimli, že ty děti jsou častěji nemocný, furt mají nějaký jako kašlou. A tak v tom květnu, kdy tady v Praze byla nějaká schůzka ministrů životního prostředí, tak oni vzali ty děti, vzali kočárky a šli demonstraci z dětského domu na Staromá a ty děti měly sebou trochu taky proto, že se báli, aby je nezavřeli a že si říkali, že si domů ty děti. Tak jsem vlastně hrozně ráda, že se tak nějak jako uzavírá tady ten cyklus a že se vlastně zase k tomu tématu toho ovzduší, kterým ty pražské matky začínaly, vracíme, protože oni potom zjistili, že téma ovzduší je trochu jako obtížně komunikovatelný s veřejností, že se velmi rychle dostanete k tomu, jestli jak veliký jsou ty částice, jaký je rozdíl mezi prachovými částicemi a jinýma emisemi, jak jsou mezi emisemi a emisemi. A tak ta organizace vlastně se rozhodla, že na to bude trošku jako odjinout a že bude upozorňovat na to, co je největším zdrojem toho znečištění v Praze. V Praze zhruba 90% znečištění prachovými částicemi pochází z automobilové dopravy. A proto vlastně my se věnujeme tomu, že chceme upozornit na to, že ta automobilová doprava není úplně jako nezbytně nutná v tom městě a že možná pro město by bylo dobré, kdyby lidi začali používat jiný druh dopravy. A že tou úplně nejzákladnějším druhem dopravy je chůze. Chůze málo kdo se vůbec za dopravu považuje. Když si třeba otevřete stránky technické správy komunikací, tak oni tam mají jako doprava autem, na kole, nebo MHD. A chůze vlastně se vůbec nebere, že to je doprava, protože chůze je něco tak jako přirozeného, všichni při těch chodíme a nic k tomu nikdo nepotřebuje. Ale já jsem se včera na schůzi SV Janašo rozvěděla, že ani kolo není vypravní prostředek. Takže nemůže být garáži, protože to není auto. Jo? Kolo na té stránky bylo docela nově přidáno. No, kolo to bylo jako velký boj, to větší boj. Já jsem to jako nezaměstnila za věc proti cyklistům. Je to spíš, že... Ne, dobře, že pravda, to jsem říkala paní. No, že už ty cyklisti jako se většinou berou jako doprava, ale ty chodci pořád jsou něco tak jako samozřejmého, že se tomu nevěnuje pozornost. A přitom každá naše cesta, nebo většina, tou chůzí začíná a končí. Jako vlastně hrozně málo, kdy se stane to, že jedete z garáže do garáže. Prostě musíte někam dojít, pak třeba použijete nějaký dopravní prostředek, ale pak zase jdete pěšky. A my se snažíme upozorňovat na to, že by se chůzi jako takové měla věnovat pozornost, že by měla jako dostat tolik pozornosti, kolik si zaslouží, protože je pro to město hrozně přínosná, protože vytváří kvalitní veřejné prostory a tak dále. V Praze připadá asi 783 vozidel na 1000 obyvatel. To znamená, že každý Pražan má zhruba 3/4 motorového vozidla. Každý Pražan, včetně všech miminek a včetně kojenců a starců, jak říkáme všech kolegyně Jára. Je to, to je jako počet motorových vozidel. Počet automobilů na jednoho Pražana je trochu nižší, ale třeba pořád v porovnání s ostatními evropskými městy je to jako násobek. V Praze je to 621 osobních automobilů na 1000 obyvatel, tak evropský průměr je něco málo přes 500. V Londýně je to asi 300, Londýn, Berlín je asi 350 a třeba v New Yorku je to asi 280 osobních aut na 1000 obyvatel. To znamená, že v Praze prostě je hrozně moc aut, který nejenom, že jezdí, ale taky všichni potřebují někde zaparkovat. Průměrný auto stráví asi 80% svého života v klidu. Tak
je asi ten důvod, který má napalit na Černý Jorku, je parkování tak drahý, že prostě lidi radši jezdí metrem. Jo, jenže tady se všichni bojí, jako udělat to parkování drahý, a všichni se bojí omezit ten provoz těch aut, protože všichni mají jako rozumět, že dokud vlastně nezačne nějaký jako aktivní politika omezování té automobilové dopravy, tak jich jako nebude mít. No a takhle to pak vypadá před školama, že vlastně rodiče dělají taxikáře svým dětem a dováží ještě, protože jim dveře. A tady kraje vykládají, se s nima učí vepředu. Ale určitě bych našla i to, kdybych se s nima učí vzadu. My jsme v rámci těch našich projektů zjistili, že ten podíl dětí, které jsou dopravovány do školy autem, stoupá. Je to až 40%, ten průměr je někde okolo 25%. Ale na některých školách je to opravdu až 40% dětí, které jezdí pravidelně autem. Neznamená to, že by ty děti bydlely tak daleko. Je to zhruba pětina těch dětí, které jezdí autem, tak bydlí do 1 kilometru od té školy. To znamená třeba 10 minut. Ty děti potom nemají dostatek přirozeného pohybu, trpí vlastně zvýšeným rizikem nadváhy. A pak mám to, co už učím mluvil, je to docent, že ty emise jsou mnohem větší zdravotní riziko, než třeba přímé ohrožení dopravní nehodou. Je to zajímavost. V Praze se odhaduje, že asi 500 lidí ročně, kteří zemřou na následky znečištěného ovzduší a obětí dopravních nehod bylo ani 32 let. V České republice necelých 600. Proto my se snažíme podporovat to, aby děti mohly do školy chodit pěšky, případně jezdit na kole. Protože si myslíme, že to je dobrý z mnoha důvodů. Tím prvním důvodem je, že se před školami zvýší bezpečí, protože jednak tam bude méně aut. A jednak děti, které jsou zvyklí chodit, tak se umí na těch ulicích pohybovat. Vlastně dítě, dokud ho jako vozíte autem a nenecháte ho po těch ulicích chodit, tak neví, jak se má chovat, nedokáže odhadnout, jak rychle to auto jede, kdy může jít, kdy nemůže jít. Takže i ta přirozená jako zkušenost s tím pohybem v ulicích je vlastně nejlepší příprava těch dětí na to, aby se jim nic nestalo. To znamená, že pokud rodiče chtějí, aby jejich děti bezpečně se uměly pohybovat po silnici, tak by neměli vozit autem, ale měli by s nimi chodit pěšky. Kromě toho je to dobrý pro zdraví jak těch dětí, tak i zdraví samozřejmě životního prostředí, pro zdravé město. Jsou průzkumy, které ukazují, že děti, které chodí do školy pěšky, takže se lépe učí, že jsou vlastně lépe připravené na to vyučování, že se jim okysličí mozek. Je to chůze, vlastně působí proti stresu. Je to nějaký přirozený pohyb. No. A pěší cesty do školy podporují také nějaké jako sociální začlenění těch dětí, jak mezi vrstevníky, tak to může být i důležitý moment, který to dítě tráví s rodiči. Kromě toho ty děti přirozeně poznávají prostředí, ve kterém žijí. Naučí se, že třeba musí pozdravit, když jdou po ulici. Jak se mají vůbec na té ulici chovat. Kromě toho jako chůze do školy je nějaká jako cesta, jak ta škola může, pokud bude to podporovat, tak jak může těm dětem vysvětlovat nějaké souvislosti toho jejich dopravního chování z environmentálního hlediska nebo právě jako prostředek dopravní výchovy. Takže proto my jsme přišli s tím projektem Bezpečné cesty do školy. Úplně první projekty se realizovaly už v konci 90. let. Zhruba od roku 2008 spolupracujeme s magistrátem. Ten projekt se realizoval asi na 50 školách v Praze. Ta metodika jsme poskytli nadaci partnerství, která podobné projekty realizovala mimo Prahu. V Praze z projektu Bezpečný cest do školy je asi 80 realizací ve prospěch pěší dopravy a pěších. Ten projekt je založený na nějaké jako analýze té dopravní situace a dopravního chování jak dětí, tak rodičů. To znamená, že děti i rodiče vyplňují dotazníky,
kreslí matky, kudy se dopravují do školy. Je to, my se vlastně opravdu ptáme těch dětí a bereme ty děti jako partnery, protože oni jsou ti uživatelé toho prostoru a těch ulic v okolí školy. To znamená, že se ptáme dětí, kde se cítí nebezpečně, kudy chodí, co by se představovali a co by chtěli. Tady na tom prvním koláči je vidět, jak to je, jak to jako je, a na druhém koláči je vidět, jak by si děti tu svoji dopravu představovali. Je to ještě, třeba když se na to podíváme jako porovnání prvostupňových a druhostupňových dětí, tak ty děti, čím jsou mladší, tak tím větší je ten podíl té, toho, jak oni by se chtěli dopravovat do školy, té aktivní dopravy. Děti, vlastně, čím jsou mladší, tak tím víc potřebují nějakou jako fyzickou aktivitu. A ta cesta do školy jim tenhle potřebu vlastně může naplnit. A je to baví. A je to šance, jak ty děti naučit, aby se tak chovali i až budou větší. Protože právě ty starší děti potom už častěji třeba píší, že by rádi jezdili autem. Ale oni vlastně to vidí, že máma jezdí autem, dáda jezdí autem, no tak oni taky chtějí jezdit autem, no, spoužáci jezdí autem. A že nemají tu zkušenost s tím, s tou aktivní dopravou. A není to třeba náhodou i tak, že se jako rodiče vlastně extrémně bojí o své děti, takže vozej spíš ty mladší a pak ty starší jako už vlastně... Vozej jako vlastně mezi těmi dováženými dětmi je jako výrazný podíl dětí, které mi jedou na aktivitu na druhém stupni. Že to jako je to samozřejmě tak, že nejvíc dovážejí malí děti, které bydlejí daleko. Ale není to tak, že by dováželi jenom malí děti, které bydlejí daleko. Dovážejí i velký děti, které bydlejí blízko. Ještě jako zajímavý je, že my jsme se potom ptali, jako s kým do té školy chodili. A že je hrozně malý procent dětí, které vůbec jako sdílejí cestu do školy s kamarádem. Že mě třeba vždycky přišlo, že cesta do školy je taková příležitost jako... nebo i já si to pamatuju, když jsem byla malá, že jsme chodili s kámošema, pak jsme chodili jako z té školy s těma dětma společně. A dneska to je asi něco přes 20%, který do školy chodí s kamarádem. Ze školy je to asi 30% dětí, o trošku víc. Ale když si vezmete tady ty děti, které napíšou, že jdou s kamarádem, tak buď to jedou veřejnou dopravou, anebo jdou pěšky. Děti, které jedou autem a jedou s nějakým kamarádem, tak je opravdu asi 6%. To znamená, že ty děti tím dovážením jako vytváříme nějakou sociální izolaci a nedopřejeme jim jako přirozený kontakt se svými vrstevníky. No to nevadí. Tak to je takový graf, který byste viděli, viděli důvody, proč ty rodiče děti vozí do školy. A to nejdůležitější tam zůstalo, že 50% rodičů, který vozí děti do školy autem, je vozí, protože pak pokračují do práce. Ten druhý nejčastější důvod je, že to považují za nejrychlejší možnost. Až někde vlastně dole je, že se o něj bojejí, že ho vozí, protože se o něj bojejí, nebo že ho vozí, protože to mají příliš daleko. Úplně jako minimální počet rodičů uvedlo, že vozí autem, protože nemají vhodný spojení MHD. Z toho mi vyvozuje, že ta cesta autem není jako nezbytnost, že to je zase nějaký prostě návyk těch rodičů, že oni prostě jedou do školy autem, do práce autem, tak to dítě naloží a vezmou ho do školy. Což samozřejmě je jejich právo a zřejmě to jako opravdu je ta jako nejsnažší varianta, nejjednodušší. Otázka je, jestli je pro ty děti nejpřínosnější. Jestli prostě to je opravdu pro to dítě to nejlepší, že ho naložím ráno do auta a vezmu ho až před školu. Dále zjišťujeme, čeho vlastně ty děti, co je pro ně jako ohrožení a co je potřeba eliminovat, aby oni mohli do té školy chodit sami a pěšky. Ukazuje se, že kromě toho, že se 30% bojí jako toho provozu, tak je poměrně velké procento dětí, hodně dětí, které se bojí
jako nepříjemných a podivných lidí nebo nepříjemných míst, který musí tou cestou překonat. A zase to souvisí s tím, že po těch ulicích vlastně nikdo nechodí, že tam jsou úplně třeba i jako hezkýma místama, ale říkají, že tam jsou jako bezdomovci a feťánci jenom, protože všichni normální lidi jedou autem. Takže zase je to nějaká jako podpora toho života v okolí školy, pokud budou rodiče s dětmi jako tam chodit a budou se pohybovat v těch veřejných prostorech. Tak je šance, že nějakým způsobem jako zmizí tady ten počet jako sociálního ohrožení. To je jenom pro zajímavost jedné školy, jako souhrn, čeho se ty děti v okolí bojí. Tak vím, že to přišlo vtipný, že vlastně ta doprava jako zdaleka není jako hlavní ohrožení, který oni pocitují. Teďko už vlastně přijde jenom pár fotek, co jsou ty hlavní překážky, s kterými se děti, no, které děti označují na těch mapách, které kreslí. Tak buď to tu situaci, že děti nemají přechod před školou, což je poměrně častý. Že prostě nemají jak překonat tu silnici před školou. Tohle je třeba fotkovička, kde tady v té ulici 2/3 aut, které tam ráno projedou, tak tam jedou, protože tam jedou vysadit dítě. Dopoledne tam je jako čtvrtinový provoz a ty děti tam nemají. Tohle je v Karlíně, kde prostě opět tady je hlavní jako příchod k té škole a tam chybí přechod, je asi o 50 metrů dál a není jako šance jak ho přesunout do té přirozené trasy, kudy chodí. Nehledě na to, že tady teďko městská část postavila obří zabudované kontejnery za několik milionů, které tam zůstávají prokle. A tohle je z druhé strany té školy a tam opět není přechod. A tam takhle oni čekají a čekají docela dlouho, než je někdo pustí. Tohle je tady u nás a tady taky není přechod. To je tady vlastně u té křižovatky československého exilu. Když ten přechod náhodou tam je, tak ho řidiči nerespektují a buď to na něm parkují, nebo se na něm otáčí, je to prostě vhodné místo, kde zrovna nikdo není, tak tam jako zastaví a ty děti tam vysadí. Docela často se stane, že ten přechod je umístěný tak, že tam nejsou dodržené vlastně optimální rozhledy. Buď to kvůli nějakým přerostlé zelení, na sídlištích se velmi často vyskytují u přechodu kontejnery na zemí, se kterým prostě s oblevou stojí u přechodu, aby to měli lidi blízko, ale bohužel zatím nejsou ty děti vidět. No a takhle to vypadá před školami na přechodu, že když už ty děti mají před školou přechod, tak se na něm buď to stojí a vysazují děti, nebo řidiči nerespektují přednost chodce na přechodu, nebo se přes něj i přejíždí. Docela často se stává, že k těm školám jako vůbec nevede třeba chodník z toho směru, odkud ty děti chodí. Takže oni potom tam takhle jako prochází nějakýma škvírama. Nebo tady to je škola v Ružinovský, kam chodí děti se středně těžkým a těžkým mentálním postižením a ty nemají od zastávky autobusu chodník vůbec. Teda mají ho tady na druhé straně, ale oni se na něj nedostanou, protože tam zase nemají přechod. No a to jsou ty podchody, tady to nebude, které taky můžou být cestou ke škole. Samozřejmě jsou problémy taky hodně ručné komunikace, ale paradoxní je, že to jako nebývá na předních místech, na těch seznamech, těch nebezpečných míst. Tohle zrovna je Střelničná ulice v Praze 8, kde je nesignalizovaný přechod přes hlasou běžné jízdní pruhy. Ještě se jako s obsazením tady tím místem vyčkávacím. A ten jsme navrhovali jeho úpravu a bohužel pan starosta zrušil. Realizovala se a vydržela tam 5 dnů a pak pan starosta zrušil. Tohle je, jak to dopadlo vlastně tady na vaší škole, kde se vytipovalo tady těch 5 míst. Dobrá zpráva je, že 4 z nich, nebo dobrá zpráva je, že městská část všechny poslala
formou žádosti na magistrátní skupinu VESI, aby to dále realizovala, a 4 z nich se vybrala a jsou teď ve stádiu přípravy projektové dokumentace. Nějakým způsobem. A to je jako přechod, jo, tam bude, nebo? Poslouchej, je tady studie, tak se když tak můžete, je tam většinou se jedná o nějakou jako zvýšenou plochu té křižovatky, zúžení té vozovkové plochy, aby vlastně se dostávalo toho, že ty auta tam budou vysvětlit, aby se zkrátily přechody, aby byly dodrženy ty optimální rozhledové podmínky. Jediný tady to místo zatím se neřeší dál. Tohle je jedna z realizací, která už jako proběhla. Je to v Sázavské ulici, aby taky jste viděli, že něco jako se může podařit, že to jako může dobře dopadnout. Tak tohle je v Sázavské ulici před základní školou. Zvýšená plocha křižovatky. Tohle je úprava na Žižkově, křižovatka Kircanova, Prokopova. To trvalo 7 let, ale nakonec se to podařilo. Tohle je na Náchodské ulici v Černicích. A tohle je krásný, to je přístřešek na kola před základní školou Burešova. Tady to možná... No tak to musíme dočkat. ...paní Nechmajerová, jestli se to podaří nebo nepodaří. Myslím, že to vypadá docela nadějně, ne? Tak to je a to, co my vlastně chceme, je, aby se tady ten jako začarovaný kruh, kdy ta nebezpečná situace před školami vede k tomu, že rodiče se bojí ty děti pouštět do školy samotný a taky radši vezou autem a tím je před tou školou víc aut a vlastně se to takhle jako roztáčí. Tak aby se podařilo tady ten kruh jako otočit a aby se před těma školama vytvořil přívětivý a bezpečný prostor, aby ty rodiče se ty děti nebály pouštět a aby děti mohly chodit do školy pěšky na koloběžce nebo na kole. Tím, že vlastně se nechá do toho kruhu vstoupit v kterýmkoliv tady tom momentu, že buď to je cesta vytvářet ty bezpečné realizace v okolí škol, který povedou k tomu, že se rodiče nebudou bát a děti budou moc chodit pěšky. Nebo je možný začít tím, že bude víc dětí chodit pěšky, tím pádem bude před školami bezpečný a rodiče se nebudou bát ty děti pouštět. A proto bych vás ráda pozvala k naší kampani Pěšky do školy, kterou budeme mít v září v rámci Evropského dne mobility. Mohou se přihlašovat školy, které organizují pěší dny, ale mohou se přihlašovat také jednotliví rodiče, kteří vlastně chtějí tu myšlenku podpořit, kteří chtějí vyjádřit to, že jim to přijde smysluplná věc chodit s dětmi do školy pěšky a chtějí budovat nějakou jako skupinu, kterou tohle spojuje. Tak já moc děkuju Blance za představení projektu a přednášku. Myslím, že jsme to v čase, který máme vymezen tady. Máme pár minut, tak bych dal se prostor pro 1-2 rychlý dotazy. Teplota tady je 31,8 stupňů, takže zkusme nějaký rychlý dotazy a potom... Tak já bych to už tady, že dávám. Ale to je určitě můžu začít dělat. Tak já se zkusím třeba, často se stává, že teda dřív fungovala spádovost škol, ale dneska už to tak jak úplně nefunguje, nebo jsou takové snahy to spíš omezovat, tak jak to udělat, aby ta spádovost zase fungovala a fungovala co nejvíc? Protože to je teda její snažší způsob, jak k tomu hra předejít. To není otázka na vás, můžu ještě. Děkuju. Já si myslím, že to ani není žádný. Já si myslím, že snaží se tímhle tím nějak regulovat, jak se rodiče vyberou školu. Ono je to samo o sobě dáno tím, že ta škola nesmí odmítnout spádový dítě a jsou prostě místa, kde je děti hodně a naopak. A na výkonové škole nemají možnost soutěžit vlastně o ty děti tím, že jsou lepší. Já si myslím, že to není... Ale je vždycky, že jo, ale jako nějaký se tomu jako spíš
spíš by se to mělo tlačit do té stálovosti, než prostě, než se na to bude vytlačovat. Vypadně moc nezlá, mně přišlo, že z toho počítání vyšlo, že prostě s pánovostí nesouvisí. No. Že není důležité, kde ty děti jako opravdu ty děti jezdí jako z velmi krátkých vzdáleností. Takže to, že to bude jako spádovost, kde že prostě se řekne, no tak tady ty děti to ještě dojdou pěšky, tak ještě neznamená, že ty děti opravdu budou chodit pěšky. To je jako jedna věc. Druhá věc je, že spíš než spádovost, teda by se mělo řešit to, aby k té škole jako vůbec nějaký bezpečný přístup byl i pro ty děti, které to mají.